V dnešním videu se podíváme na hlavní novinky, co nám přinesla třetí sezóna. Čau, já jsem Aris Bák, vítám tě u dnešního videa a v dnešním videu se podíváme, co nám přinesl update na sezónu 3, který měl 25 GB. Nebudu to nějak zdržovat, pokud se ti video bude líbit, dej like, dej odběr a ti neunikne žádný Call of Duty content. Vím, že teď těch videí je víc, nechci vás úplně zalcovat, ale chci vám podrobně vysvětlit, co a jak po tady tom videu zapnu stream, tak nezapomeň dorazit i na Twitch, protože dneska na Twitchi budeme poznávat nový Verdansk, uděláme si customky, ve kterých se nebudeme zabíjet a proletíme si ten Verdansk s tím, že nezapomeň, že i customky o věrnostní body do věrnostního programu budou dneska v 6, tak se může stavit na stream. A protože jste ještě na Instagramu odhlasovali, že si uděláme svoji custom Verdansk mapu, kterou si pojmenujeme tak, aby jsme si všichni kolovali stejně, tak to budeme dělat, takže můžeš přispět i ty svým názorem na našem Twitchi. Tak jako první se podíváme na přeložený patch notes. Jak jistě víš a určitě seš na našem Discordu, máme veškerý přeložený patch notes, veškerý Call of Duty novinky, nějaký líky, které jsou věřený a tak dále a tak dále. Věřím, že většina z vás je připojená, pokud ne, tak stačí napsat do prohlížeče www.discord.gg Můj moderátor Arcade, neboli Vojta, který má dneska svátek, takže všem Vojtům i Arcadeovi přeju všechno nejlepší byl tak hodný a přeložil nám péčnou, když jsme streamovali. Tak se podíváme na nějaký ty hlavní novinky a pak se vrhneme do hry se podívat na ty hlavní změny a projdeme si společně Battle Pass. S updatem nám přibyl nový event, který se jmenuje Hunt for Adler, na to se podíváme. Tento event je přístupný od včerejšího večera, když jsme se vrátili zpátky v čase do Verdansku 84. Změnila se nám mapa, situace ve Varanskou dosáhla kritické úrovně. Armistie Central Command bude komunikovat přímo se všemi operátory z pokyny. Já v dnešním videu mapu nebudu vůbec zhrotit a nebudu ji řešit, protože by to video mělo asi třeba hodinu nebo hodinu a půl. Video na mapu si uděláme separátně, zvlášť, takže nezapomeňte dát odběr, ať vám nic neunikne. Máme tady nějaký hlavní změny, Nvidia přidala DLSS-ko, bude dostupný ve Warzone, už je právě teď dostupný ve Warzone. Hráči, kteří mají RTX grafickou kartu, budou moci využít DLSS technologii. Já jsem o této technologii dělal video Coldwaru, tak se můžete podívat, vpravo nahoře vám vyjede karta, pokud byste nevěděli, co to je DLSS. Tak se podívejte, pravděpodobně, pokud to zapnete a máte méně výkonnější počítač, i když pokud máte RTX grafiku, tak to asi nebudete mít úplně nevýkonný počítač, ale přidávám to nějaký ty FPS navíc. Na úkor třeba lehce, rozmazanému obrazu, ale pokud to dobře nastavíte, tak je to opravdu top funkce. Já jsem to zkoušel zapnout na streamu, ale mě to skoro nepřidalo žádný FPS, protože můj NASA počítač, na který najdeš link dole v popisku videa, tak asi zvětšit FPS -ka už neumí prostě víc. Ale nezapomeňte, budeme dělat jako v nejbližší době video na nejlepší video nastavení, aby vám Warzone jel na co nejvíc FPS. Mikrofony na konci hry budou vypnuté pro mody s mechanismem nekonečného respawnu, což je Plunder, nebo Kingsler, což beru jako fajn věc, protože tam spousta lidí bylo toxic a řvali tam na sebe úplný nesmysly. Hráčské ranky se nyní zobrazují správně v After Action Report obrazovce, takže tohleto se konečně opravilo. Co se týče gameplay, tak Ground Loot v celém Verdansku je znova upraven. Co jsem včera koukal a zkoušel jsem, my jsme moc včera Nový Verdansk nehráli, protože spadaly servery, já jsem po 16 hodiném streamu byl úplně unavený, tak jsem potřeboval našerpat trošku síly, takže na to se vrhneme. Dneska můžete mi to napsat, když tak do komentářů. Já co jsem si všiml, tak jsem v Ground Lootu neviděl žádnou Modern Warfare zbraň, pouze Cold War zbraně, ale na Ground Loot si budeme dělat separátní video zase. Další změnou je, že pouze legendární zbraně se spawnou jako blueprinty, což je super. Takže pokud budete mít blueprintovou nebo uvidíte blueprintovou zbraň, tak je to pravděpodobně rarita legendární. Ráči již nemůžou obejít poškození armoru, když používají Riot Shield a mají na sobě staknutý termite granát. To je docela fajn změna. Stiknutí semtex granátu nyní nepřítele často downe. To je taky docela fajn, pokud někdo na tebe stakne termite nebo stakne na tebe třeba ten semtex a nedowne tě to a vezme ti to jenom shieldy, tak je to nesmysl. Takže tohle to beru jako pozitivní změnu. Ale tady máme nějaké změny v přístupnění, přidáno mono audio ve volume nastavení, vypnuto v základu audio rozděleno do levého a pravého kanálu pro prostorový zvuk, zapnuto levý a pravý kanály jsou kombinovány do jednoho kanálu, já třeba používám, budu zase o tom dělat to video, bude to v tom nastavení, THX audio přímo od Razeru a funguje to skvěle, 7.1. Často, když přijdete na stream, tak se mě ptáte, Adis, proč máš jiný zvuky zbraní a proč ti to zní tak dobře, ale je to právě díky tady tomu THX 7.1 audio. Takže když tak, pokud to taky používáte, dejte vědět do komentářů, můžete mi třeba poradit ještě něco nastavit, protože tohle nastavení mám od jednoho fanouška a opravdu to pomáhá. Slyším, když je bedna vlevo nahoře, neslyším jenom levou a pravou stranu, což mi přijde docela fajn. Pak tady máme nějaký opravený fixy, nějaký bugy, které nebudu číst, můžete si to všechno přečíst na našem Discordu. My se vrhneme na ty hlavní změny a to jsou změny ve zbraních. Cold War zbraně mají nyní správné názvy nábojů, FFR 1 zaměřovač upraven podle ostatních Assault Rifle a máme tady dvě nové zbraně, které si projdeme v Battle Passu. Dále u AK-47, u Cold Warový verze, recall pattern byl upraven, já jsem to neskoušel, jestli se zlepšil nebo zhoršil, to vyzkoušíme dneska na streamu. Para 83 dostala lehký buff, zvýšil se jí damage z 25 na 26, ale zase maximální damage byl snížen z 33 na 31 a maximální damage range byl zvýšen o 17%. My jsme Faru včera testovali chvilku, ale potřebujeme víc ji otestovat v Battle Royalu, aby jsme si řekli, jestli to je znát, ale myslím si, že to nějak extrémně znát nebude a že Fara se možná asi pravděpodobně metou nestane. Recall pattern byl upraven, tak uvidíme, jestli nám to zase bude házet tu šipku doprava, to musíme vyzkoušet. FFR dostal nerf, maximální damage byl snížen z 30 na 27, maximální damage range byl snížen o 15% a multiplayer poškození do krku změněn z 1:1 na 1 na hodnotu 1, rychlost ADS lehce snížená, to znamená, že FFR dostal nerf, už nebude tak hratelný, možná jenom ten SMG build, který jsme si stavili na blízko, musíme to vyzkoušet, na streamu, takže vám pak udělám nějaký video, ve kterém to budeme zkoušet. Tím, že ještě s FFRem budeš o hodně pomaleji ads -kovat. Ale včera jsme to zase testovali a nablízko to bylo pořád dominantní zbraní. Groze se zvýšil recall, rychlost ADS se snížilo a multiplayer poškození do byl změněn z 1.3 na 1.1, takže Groza si myslím, že už se nevyplatí hrát, zase to musíme vyzkoušet. Co se týče Kriega, tak Krieg dostal velký buff. Včera jsme ho testovali v Resurgence Squads, a myslím si, že Krieg bude teď meta, což jsem rád, protože na Krieg jsem si koupil SK reaktivní bundle, o kterém si uděláme další video. U Kriega se konkrétně zvětšil poškození do hlavy, zvětšil se tam ten násobič z 1.4 na 1.5, zvětšil se násobič i do krku z 1 na 1.3, Teď ho se i do hrudi z 1 jedna na 1 jedna, jedna, a to stejný i do břicha z 1 jedna na 1 jedna, jedna. Takže koukejte všichni vy expit Kríga a vyzkoušet ho, protože pravděpodobně Krieg teď bude silnější než kilo, možná i než ramka. Se to musíme vyzkoušet, ale myslím si, že se teď bude o hodně víc rád a že ho častěji uvidíme v lobby. Co se týče QBZ, což je za mě, nebo bylo nejslabší AR -ko ve hře, dokonce jsme s ním dali i VIN, což bylo docela zábavný s Milánem, tak u se zrychlila rychlost pohybu, zrychlila se rychlost pohybu při ADS když, když, takže když budete ADS tak se budete moc rychleji pohybovat zleva doprava a tak dále. A zvětšil se zase ten násobič do krku z 1 na 1.2, což je docela hodně příjemný. A to stejné do hrudi z 1 na 1 1, takže QBZ si taky vyzkoušíme, uvidíme, jestli to bude meta, jestli to bude stačit tenhle ten buff na tak slabé AR. -ko. Co se týče LC10, SMGčka, vlastně z předchozí sezóny, tak se zvýšil bullet velocity, uh, baletní velocity a prostě se zvedla, takže to vyzkoušíme taky. Uvidíme, jestli se bude hrát LC10. Co se týče Mektena, tak maximální damage byl snížen na 1. U pelinknu se zrychlilo ADS a zrychlil se Race, což nevím, co je, jestli to je jako nabíjení ADS, ani to nebo jestli to je třeba nabíjení. To musíme, to mi tak napište do komentářů, pokud jste to pochopili. My jsme na to zkoušeli přijít na streamu, ale já jsem pelinkna ještě neskoušel. Co se týče AUGA a M16, tak za mě tyhle zbraně už budou nehratelný, protože se hodně nerfnuli. U AUGA i u M16 se násobič snížil z hodnoty u AUGA z 1.8 na 1.3 a z M16 z 1.8 na 1.1, takže AUG je teď trošku silnější, ale u AUGA se čas mezi bursty zvýšil na 33%, u M16 na 10%. Takže tyhle ty dvě burst zbraně za mě budou trošku teď víc nehratelný a už je v lobby asi zřejmě neuvidíme tak často. U attachmentu se změnila pozice ukrytí. Pozice ukrytí sníží čas zobrazení tvojí pozici na radaru a minimapě po výstřelu. Tento efekt, to znamená, že tohleto se stane, byl přidán na flashguard a sokom KGB eliminátor. To znamená, že pokud budete mít sokom nebo KGB eliminátor nebo flashguard, a vystřelíte z toho, tak se tam sníží čas, který budete vidět na mapě jako červená tečka. To vyzkoušíme. Je to docela fajn, protože podle mě v Cold War multijáku to funguje a v Horizon to nefungovalo. Testovali jsme to před dvouma měsíci a dělali jsme vlastně o tom video, jaký informace předáte nepříteli, když vystřelíte ve tlumiče. Což je docela fajn, že to tady přidali. Vyzkoušíme to zase na streamu. Pak změnou prošly i barely, lasery, zásobníky, mazly, optiky, rear gripy, a tady to všechno si můžete přečíst na našem Discordu, ať tohleto video zase nemá hodinu a nezahltím vás. Byly přidány nějaký nový operátoři, to se koukneme do Battle Passu. A Rose Skin dostal nerf. Upravili jsme Rose skin, abychom zlepšili viditelnost operátorů tam, kde jsou k dispozici zdroje světla. O tom si pak řekneme víc, až se vrneme do hory. A můžeme vidět, že Kosak tady teď, což je jeden z mých moderátorů, píše nějaký novinky, takže podle mě překládá Cold War patch notes, na který se můžete podívat do půl hodinky na našem Discordu. Pokud by vás to zajímalo, tak se můžete podívat, až vyjde tohleto video, 100% to tam bude. A my se teď jdeme vrhnout do hry. Co se týče úvodní obrazovky, tak se nám lehce změnila a přizpůsobila se nám třetí sezóně. Můžeme tady vidět novou operátorku, novýho operátora a novou zbraň, kterou přidají průběhu sezóny, ale už teď koní můžeme najít jako ground loot ve Verdansku a k tomu se vrátíme později. Jde se podívat, co nám přináší Call of Duty Black Ops Cold War Multiplayer. Jak můžeš vidět, jako první se nám změnila načítací obrazovka přímo v lobby, ve kterém si vybíráme módy. Vypadá to moc hezky, můžeme tam vidět chodit našeho operátora mezi trosky vybouchlého radaru ve sněhu. To se moc líbí, to přidali už sezónu před, kde by vlastně, když nic neděláte v tom menu, tak ono vám to udělá takový screensaver a vypadá to moc hezky, strašně se mi to líbí. Kort v tom RTX, -ko, a když máte zapnutý detaily úplně na ultra, tak to vypadá moc, moc hezky. Tak co se nám tady změnilo, můžeme tady vidět novou mapu, z je vlastně ta úvodní obrazovka a jmenuje se Yamatown 24.7, to znamená, že na této mapě máte pouze rotate této mapy, pak tady máme další novinku a to je Diesel Face Off 247, což je mapa pro mod 3 v 3 Pokud se napletu, já jsem ji ještě neskoušel. Dále tady máme Stick and Stones, Snipers Only Mošpit, Newton 247, což je fajn, pokud si chcete dělat kamufláže. Gunfight, Far Teams, Moshpit, Boty a Custom Games, to se nám nezměnilo. Teď se jdeme podívat na to hlavní, co nás nejvíc zajímá a to je Battle Pass, takže se podívejte na nákupní animaci Battle Passu, protože Battle Pass jsme si koupili na streamu a hned jsme si dokoupili týry, aby se nám odemkli všechny zbraně a my jsme je levlivě, aby jsem pro vás mohl udělat nějaký hodnocení. Je. Jakože jestli si koupovat Battle Pass tak jedině si ho koupit normálně v Cold War, protože i ty bundle, když koupíte, tak jsou úplně, úplně top. Co se týče Battle Passu, tak máte dvě možnosti. Buď si Battle Pass koupíte za 1000 Call of Duty Pointů a vyděláte si, když ten Battle Pass splníte na další Battle Pass, to se nezměnilo, plus máte ještě nějaký Call of Duty Pointy navíc, nebo si koupíte dražší verzi Battle Passu jako já a máte k tomu 20 tier skipů. Já si to kupuju, hlavně kvůli tomu, aby se mi odemkla ta první zbraň, která v Battle Passu je převážně na levelu 15, ale včera, protože jsme měli celý den na expení, tak jsem si dokoupil týry do levelu 31, kde se nám odemkla další nová zbraň, o který si dneska řekneme víc. A protože jsme si krátili čekání na Verdance, tak včera 12 hodin na streamu jsem si vylevlil obě dvě nové zbraně a dokonce na jedný už mám Gold Diamond Camouflage a na druhý mi chybí už jenom dvě kamufláže, což mám za hodinku udělanou. Pokud si koupíte Battle Pass, tak tady, kde máte Instant Reward, tak to znamená, že se vám to při nákupu Battle Passu hned odemkne. Pokud si Battle Pass nekoupíte, tak samozřejmě se vám tohleto neodemkne, ale věci, ty položky, které mají na sobě tento odznak free, tak to znamená, že to máte zdarma. To znamená, že ty věci dostanete, i když Battle Pass nemáte koupený a pouze ten Battle Pass levlíte. Spousta z vás se mě ještě ptá, Hele, Ady, jsem na levelu e, 12. Když si koupím Battle Pass, odemknou se mi ty rewardy, které byly před. Ano, samozřejmě odemknou. Co se týče Battle Passu, tak tady máme novou operátorku, která se jmenuje Wraith. Vypadá moc hezky. My jsme za ní včera hráli. Moc se mi líbí i vlastně ostatní skiny na tu Wraithku a můžeme se těšit, že do shopu určitě přibudou nějaký bundly který budou mít unikátní legendární skiny na vrejtku a moc se na to těším. Dále dostaneme operátora na vůdce, hodinky, máme tu nějaký tokeny, já to nebudu úplně všechno tady jmenovat, ať to video nemá dvě hodiny. Máme tady nějaký calling karty, emblemy, máme tady samozřejmě nějaký blueprinty. Včera se mě někdo ptal na streamu Hele Adis na levelu 8, je tady auto, a píše se tady Warzone a Black Ops, to znamená, že tohleto auto bude i ve Warzone, není, tady to auto nemůžeš řídit ve Warzone, i když tam je ve Verdansku 84, tak ho řídit nemůžeš, zatím teda aspoň, ale tady dole vidíš toggle, kde ty si vlastně můžeš toglovat, když uděláš level 8, budeš mít koupený battle pass, tak dostaneš skin do Warzone na tady to SUVčko, a pokud hraješ Cold Wary, tak dostaneš do Cold War skin na tuhletu ladu, já tomu říkám lada, prostě na žigula, tak jenom abyste to pochopili, že už takhle můžete to glovat, že vy vlastně dostanete dvě ty odměny, dva ty skiny na ty vozidla. Ale tady máme Call of Duty Pointy, máme docela clean retikly v tomhletom Battle Passu na levelu 14 je moc hezký retikl, který možná by se hodil teď si dát na takovou optiku, pokud teď budete hrát Kriega, vyzkoušíme, máme tady nově nějaký gesta, z Cold Waru, který nikdy nebyly a vypadá to moc hezky. To už se z toho stalo trošku fortem, myslím, že vás někdo zabije a udělá tohle, jo, nebo tohle, pak tam má to odemšený. Vypadá to hezky, mě to líbí. Co je důležité, já co jsem přeskočil, je nová zbraň PPSH41, nebo Špagin. Tuhle tu zbraň jsme zkoušeli, celou jsme si ji a myslím si, že to úplně meta nebude, bude to hodně hratelný. Myslím si, na blízko je pořád silnější Mac 10, ale pokud budete mít dobrý movement, tak opravdu Mac ten je silnější prakticky třeba jenom o tři setiny sekundy. Takže pokud do toho dáte nějaký movement a bude se vám s touhletou zbraní hrát dobře, protože nemá úplně nějak velký recall, tak si myslím, že to vůbec není špatná zbraň. A jsem rád, že jsem si ji vylevelil a dneska ji otestujem na streamu a určitě vám udělám s ní nějaký loadouty. Dále tady můžeme najít nějaký nový finishing move, který vypadá docela v pohodě skiny na operátory, double XP, prostě taková klasika. Na levelu 28 máme další docela clean reticle, který se mi zase líbí. A na levelu 31 máme novou ostřelovací pušku, která se jmenuje Swiss K31. Já jsem si myslel, že to je taková v úvozovkách Lidl karka, ale není, protože má zásobník a ten zásobník se vyměňuje. Včera jsme s ní hráli, má docela clean reticle, moc se mi líbí, je docela taková quickscopovací, ale co jsem se díval na staty, tak Karka má pořád rychlejší ADS o pár setin a pořád má rychlejší přebíjení, ale myslím si, že týletý pušce byste všichni měli dát šanci. Dneska si zase budeme zkoušet na streamu a uděláme si nějaký speciální buildy. Na levelu 37 tady máme další gesto, o kterém jsem vám říkal, to vypadá, to vypadá fakt super, je to, je to docela zábavný. Máme tu nějaký blueprinty, nový hodinky, které dostanete i zdarma, calling karty. Můžete vidět, že ty calling karty a ten battle pass je laděný do takového toho nuke eventu, kterým jsme si všichni prošli a vypadá to moc hezky. Máme tady nějaký další retikl, který vypadá spíš jak kdyby to měl mít na ten, ten retikl Predator. Máme tu dokonce nějaký charmy, další blueprinty, další double XPčka, hodinky. Ty calling karty vypadají moc hezky. Strašně moc se mi v season 3 Líbí v tom Battle Passu ty calling karty, jsou strašně hezký. Na levelu 76 dostanete uh, ultra raritní blueprint na Cold War MP5, který vypadá docela zajímavě, takový trošku přeplácaný, ale proč ne. A jak už bývá zvykem, stalo se to i v Season 2 Battle Passu, kde jsme na levelu 95 měli reaktivní blueprint na Faru, tak tady na levelu 95 máme reaktivní blueprint na špagina a vypadá fakt moc hezky. Určitě se těším, až budu mít 95, protože tenhle ten reaktivní blueprint vypadá fakt top. A kvůli tady tomu blueprintu a kvůli dalším věcem z Battle Passu si myslím, že tenhle Battle Pass se vyplatí koupit. Já mu dávám hodnocení 10 z 10, je to za mě nejlepší Battle Pass, který byl ve hře. Na levelu 100 se nám odemkne legendární White Queen operátorsky na vrejtku, Připadá mi to jako dámský Gambit. Mně se to moc upřímně nelíbí, ale určitě se najdou nějaký fanoušci uh, dámský uh, White Queen Gambitky. Pak dostaneme na levelu 100 legendární blueprint na novou snipu. Dostaneme nějaký legendární skiny na vozidla do Cold Waru a do Warzone. A dostaneme, jak už je zvykem, s levelem 100 i legendární emblem. Tady můžete vidět, že ten update nám mladí tu hru i Battle Pass. Tady to vlastně můžeme vidět, že jsou rampouchy, uh, i přestože je teď jaro tak do takového nukleárního eventu, kde, se, kde je všechno zasněžený, aspoň teda v Coldworech, tady můžete vidět zase let, kde nám vlastně ten emblem zamrzá. I přestože ve Warzone máme s novou mapou Jaro, takže uvidíme, možná je to nějaký leak na Season 4, kde třeba ta atomovka nám nějak zamrzne půlku mapy, Uvidíme, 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 necháme se překvapit. Co se týče operátorů, tak Donata nám přibyl mladý Captain Price, který ho dostanete jenom pouze pokud máte koupený Call of Duty Black Ops Cold War, pokud už ho máte koupený, anebo pokud se ho teď koupíte. Na Call of Duty Black Ops Cold War je teď 35% sleva, takže si Cold Wary můžete pořídit s 35% slevou. Jestli se to vyplatí, nevyplatí, mě Cold Wary moc nebaví udělám si Dark Matter, udělám si Dark Eater, protože Dark Eater, což je kamufláž ze zombie módu, bude dostupná ve Warzone, takže se strašně moc těším a 35% sleva dolů, pokud si založíte Twisto přes můj odkaz, který najdete dole v popisu videa, tak máte ještě minus 300 korun, takže už se to plus minus vyplatí. Takže děkuji všem, kteří si založí Twisto, dostanete k tomu 300 korun, můžete to utratit úplně za cokoliv, klidně si můžete koupit i Battle Pass, Spousta z vás už se registrovalo a podpoříte mě i tím, že si založíte toto. Takže děkuji moc krát. Takže mladý Captain Price. Další novou operátorkou je Brejtka. A pak tu máme další dva nový operátory, který se pravděpodobně budeme moct koupit v nějakém bundlu, a to je Antonov. A poslední je Knight. Tak tohle to jsou novinky v Call of Duty Black Ops Cold War a jdeme se vrhnout, jaký novinky nám přibyly ve Warzone. Stejně jako u Cold Waru, ve Warzone se nám změnila ta úvodní obrazovka a když se proklikneme a dáme play, tak se nám změnila i načítací obrazovka. Za náma uh, je nějaký sovětský vozidlo s uh, nějakou raketou. Vy asi budete vědět přesný název toho vozidla, já to nevím, když tak mi to můžete napsat do komentářů. Včera před tím eventem jsme tady mohli vidět prach a špínu, mě s tím droply FPSka v menu na 70, na 60, pořád vidím, že tady mám 70, 60 FPS, že mi to droplo, i přesto, že mám Unlimited FPS nastavený, ale je to pouze v tom menu, takže nemusíte mít strach, FPSka ve hře zůstaly pořád stejný. Co se týče playlistu, tak tady máme Battle Royale, Tria, Dua Sola, Verdans, Resurgence Trios to je limitovaný mod, Rebirth Resurgence Squads a Plunder Kvody. Samozřejmě Battle Royale se odehrává na nový mapě Verdansk 84, o který si budeme dělat separátní video. Verdansk Resurgence Studio se odehrává také na nové mapě a tady to je Rebirth Island a Plunder se odehrává taky na Verdansku 84. Takže pokud si ho chcete v klidu nebo v klidu projít ten Verdansk, tak můžete zapnout kvody a můžete dropovat kam chcete s tím, že se respawnujete klasický Plunder. A dneska budeme dělat customky, ve kterých se nebudeme zabíjet a budem procházet každou pít Verdansku, takže se určitě zastav na stream, až dokoukáš tohleto video. Nově nám přibyl event Hunt for Adler, který můžeme zapnout přes Cold anebo přes Warzone. Vy tady vlastně vidíte, že dostanete nějaký vlastně skin na Edlera, který vypadá takhle. Za mě nic moc, ale proč ne, není to nic těžkého to udělat. Dostanete i za to nějaký charmy, calling karty. Tady vlastně vidíte, že ten event můžete udělat ve Warzone, a můžete ho udělat v Black Opsech, jo? Vy potřebujete udělat vlastně tři ty úkoly. A jedno, jestli je uděláte ve Warzone nebo v Black Opsech. To znamená, že pokud chcete tenhle ten bonusový reward a nezajímá vás tohle a hrajete pouze Warzone, Coldwory budou zdarma od 25. na pár dnů. Všechno máte na našem Discordu už vidím, jak se ptáte, a když, když je Cold War zadarmo a stánu si ho, budu ho hrát zadarmo darmo e, do konce života, ne, je to na pár dnů, třeba na týden, takže to můžete vyzkoušet a ne, nedostanete ten nový Captain Price operátor Skin, museli byste si Black Opsy Cold Wary koupit, tak jenom, aby nám bylo jasno, protože už to vidím, jak to píšete do komentářů. Pokud nemáte rádi Black Ops, uděláte tři tyhle ty mise, které tady máte, jsou, je to úplně easy, tady to vlastně vidíte, co máte udělat. Tak jenom, že dostanete tyhle ty calling karty a emblemy, tak dostanete i tenhle ten operátor skin. Pokud nehrajete Warzone nebo nechcete, tak to můžete udělat v těch Black Ops. Stačí udělat buď tři tyhlety, nebo tři tyhlety, nebo můžete udělat všechno a do toho nejenom, že dostanete tenhle ten bonusový skin, ale dostanete úplně všechno, co tady je. Co se týče nerfu Rose skinu, konkrétně to byl Rook vzlet na ní, který je takhle černý. Tak opravdu Rose skin jde o hodně líp vidět v malých místech, je líp nasvícený, ale taky je to způsobeno tím, že pokud už jste zkoušeli novou mapu, Verdansk 84, tak víte, že ta mapa je úplně jinak nasvícená. Když půjdete do nějakého do nějaký baráku, tak tam nenajdete žádný tmavý černý roh, takže si myslím, že tyhle ty černé skiny už se moc nevyplatí hrát. Jak říkám, já jsem ten Verdansk celý neprošel, takže možná se tam najdou nějaký tmavší místa, ale jak říkám, ten nerv toho hrou skinu jde poznat. Store se dostal taky nějakých novinek, máme tady Jet Fighter reaktivní blueprint na LC10, který vypadá docela v pohodě, proč ne? Takový 80-kovej, komiksový reaktivní blueprint, s tím, že tady dostanete ještě blueprint na FFR. Uděláme si určitě nějaký bundle review, takže nemusíte mít strach, že o něco přijdete. A máme tady i klapání. Tohle, to je fajn, vemte si, že vás někdo zabije a pak udělá tohle, nebo vám zatleská. To je to myslím si, že budete hodně šťastný. A na závěr se s váma podělím o nějaký buildy na novej špagin a na novou snipu. Co se týče špagina, tak ho hraju s Grusa Presorem, Task Force Barelem, hraju jako SMGčko, s s Gripem, 55 raným zásobníkem a Raider Stokem. Včera, když jsem hrál ten event, tak jsem si neuvědomil, že to je SMGčko a pořád jsem všude hledal AR náboje, říkám si, to je nějaký rozbitý. A pak mi všichni psali tisíc lidí do četu, a když to je to SMGčko, to je SMGčko, ty vole, no nejasi, ty vole. Takže je to SMG, prostě nevím proč, ale mě to prostě připomíná AR. -ko. Takže takhle postavený špagin si myslím, že je hodně v pohodě. Samozřejmě je to SMG na SMG náboje, takže je to na blízko, není to build na dálku. Tím, že Swiss K31 mám postavený s Grusapressorem, Combat Reconem kvůli Bullet Velocity, Bruiser Gripem na mobilitu, sedmiradným zásobníkem, Serpent Wrapem na rychlejší ADSko. Jinak se ta snipa ani nedá nějak postavit, Jediný, co bych možná udělal jinak, že bych místo toho zásobníku si dal třeba štyrkový scope, který nemá glint. Takže takhle to můžete vyzkoušet. Budeme to testovat, dáme nějaký win. Bude nějaký content ještě samozřejmě s novými zbraněmi tady na YouTube. Tak nezapomeň dát odběr. Tak jo, jsme na konci videa. Doufám, že jste se dozvěděl něco nového, že se něco nového naučil. Doufám, že jsem tě hlavně nezahltil informace, má je toho opravdu hodně. Máme pro vás přichystaného spoustu kontentu na TikTok, na Instagram, hlavně primárně na YouTube a na Twitch, tak nezapomeň sledovat i tady, i na Twitchi. A ještě na závěr, máme nový gulag, to jste si všimli. Ten gulag jsem hrál dvakrát, dvakrát jsem ho prohrál. Má tam nějaký budovy, do kterých můžete líst, takže si uděláme nějaký tutoriál na gulag, jak ho třeba vyhrát, až se mi podaří ho vyhrávat a zlomím kletbu prohraných gulagů. Měj se hezky, ujíme se u dalšího videa, nebo teď na Twitchi. Se, ahoj.